Dobrý den, dámy a pánové. Jedna z firm si mě pozvala na jednání s obchodníkem z dluhopisy. Byli rozhodnuti vydat firmní dluhopisy, bylo to jejich rozhodnutí, nedotazovali se, zdali ano či ne. Rozhodli se, že vydají firmní dluhopisy a osloví obchodníka. Přišel relativně mladý muž, už ve dveřích ho bylo plno, okamžitě začal se svojí vlastní prezentací, že prodal dluhopisy za 500 milionů, že to je naprosto běžný jeho obchod, že tady taková drobnost za pár desítek milionů pro něho není žádný problém. A takhle fungoval 5, možná 10 minut. Exhiboval, byla ta řeč uhlazená, bylo vidět, že ten člověk je inteligentní, jeho retorika byla přesná, cílil na majitele firmy a bylo to poměrně líbivé. Nicméně nechal jsem mu to antré absolvovat a začal jsem klást otázky. A první otázka byla, prodal jste dluhopisy za 500 milionů. To byly dluhopisy firemní, nebo to byly dluhopisy státní, nebo jakým způsobem byly ty dluhopisy zajištěny. Ptal jsem se na úrokové sazby, jak proběhla celá emise a podobně. Technicky precizně zpracováno, všechno mě vysvětlil. A jakým způsobem je prodal, nechtěl říct, že to je jeho know-how, že má svůj vlastní portál, na kterém to prodává a že to promuje. V tom okamžiku vystřelila moje otázka, dobře, jakým způsobem promujete prodej těch dluhopisů? No, tak já to dám na ten portál, ten klient tam vyplní všechno, co k těm dluhopisům jako má a ono se to tam prodá. Se to prodá, pro mě až tak úplně velký promo není. Ale dokázal jsem si představit nějakou užší spolupráci. Ptal jsem se ho, co ví o té firmě, jejíž dluhopisy chce prodávat. No, to, co napíše ta firma do toho mýho systému. Takže vy o té firmě nevíte vůbec nic, ale už ve dveřích jste řekl, že jim to všechno prodáte. Já mám pocit, že zaznělo za 3 měsíce, že prodá celou emisi. No, to jako se prodává samo. Firmy tohoto typu jsou velmi úspěšné při prodeji dluhopisů. Říkám, co víte o této konkrétní firmě? Nikoli to, co je všeobecně jaksi tvrzeno, nebo se lidé domnívají. Co víte konkrétně? No, že dělá to a to a já si myslím, že se to prodá. Říkám, a vidíte, a dostáváme se z toho vašeho jednoznačného určitě se to prodá, na to, že si myslíte, že se to prodá. Jaký v tom vidíte vy, pane, rozdíl? No ne, já si myslím, že se to určitě prodá. A už ztratil půdu pod nohama, protože myslet si, že se to určitě prodá, je pěkný, ale v případě emise několika desítek milionů dluhopisů, kdy ta firma má přesvědčit kupující, že je zdravou firmou, že ty dluhopisy budou mít svůj výnos, že jsou správně upsány. Garance v tomto případě nechávám stranou záměrně, ale už ztrácel tu jistotu. Proto už jsem pokládal otázky trošičku více na tělo. Jakým způsobem budete tuhle konkrétní firmu promovat? No, to vlastně, že to tam jako, že to vystavím na tom portále. Říkám, tak proč tomu říkáte promo? Těchto portálů, na které to lze vystavit za výrazně nižší procenta, jsou desítky. To, že jste prodal dluhopisy za 500 milionů, mě dokážete jak? No, to je tajný, to já vám jako nemůžu ukázat, ale jo, všechno, co jsem kdy vydal, tak jsem prodal. Kolik jste tedy přes ten váš portál otočil obrat v dluhopisech? No, to já vám nemůžu říct. Takže jaké máte reference? No, že jsem prodal a znovu ta stejná písnička zpátky se vrátil do té své komunikační hladiny, jak byl nesmírně úspěšný. Moje odpověď, víte, pane, že se nedá žít z úspěchu minulých, ale žijeme z úspěchu budoucích. To znamená, jestliže říkáte, že jste prodal dluhopisy v těchto objemech
a vidím vaše procenta, tak si myslím, že už máte docela vystaráno, že dluhopisy za pár desítek milionů vás přece nemůžou zajímat, když jdete po takovýchto velkých emisích a všechny je prodáte za velmi krátkou dobu. No, ono tak jako víte, no a začalo už bleble hudry hudry. Nebudu zabíhat do detailů, protože ta diskuze se potom stala víceméně zábavnou. Přiznám se, že jsem se trošičku škodolibě bavil na jeho účet. To nepopírám. Nechtěl jsem na něho dělat hrdinu, nechtěl jsem srážet jeho ego, ale v jistým okamžiku on se pustil do mě, že tomu vlastně nerozumím, že o tom nic nevím, že on je ten jediný, který tomu rozumí. Já dluhopisům obecně rozumím jaksi všeobecně, nikoli to, protože není to moje parketa, já uznávám lidi, kteří se tomu věnují a jsou úspěšní a jsou mnohem vzdělanější a rychlejší než já, ale už jenom selský rozum mě napovídal, že to taky nebude úplně ono. A tak jsem to už jenom otočil a říkám, takže vy garantujete, jak jste řekl na začátku, že ty dluhopisy budou do 3 měsíců prodány. No, tak jako garantuju, víte, no to se uvidí podle toho, jaká ta... Takže vlastně to, co jste nám tady celou dobu říkal, že garantujete, tak není pravda. Kdybyste to garantoval, to znamená, vy na svých webových stránkách uvádíte, že investujete společně s těmi ostatními potenciálními investory. To znamená, kolik vy osobně, vaše firma, bude investovat do dluhopisů této společnosti. No, to my tak jako úplně neděláme. Vlastně už začínaly zaznívat falešná slova, protože ze začátku tvrdil, že určitě všechno prodá, že oni sami kupují dluhopisy těchto firem a dostali jsme se k tomu, že vlastně negarantuje vůbec nic, o firmě vůbec nic neví, všechno, co, jak jsou dluhopisy prezentovány, si připravuje sám majitel, kdy on jasně řekl, že do toho nezasahuje. To znamená ani myšlenkou, ani nápadem, aby řekl, hele, toto je to poutavý, to, s tímhle mám dobrou zkušenost, tohle to tam uveďte, toto tam musíte uvést, toto tam můžete uvést a tenhle ten údaj tam nesmíte uvést ze zákona a tak dál. To všechno jsem postrádal. A skončilo to docela zajímavě. Ten mladý muž už se velmi těšil, kdy najde tu díru, kde zedník nechal, kde nechal zedník a dal tam dveře, protože ta jeho sebejistota byla naprosto pryč, byla to ego mu spadlo, ale nebylo to mým účelem ho dehonestovat. Mojí snahou bylo z něj dostat informace, jak se dostane k tomu prodeji, jak ho urychlí a jak to udělá. Svůj názor jsem sdělil majiteli, že si nemyslím, že to je ten pravý člověk pro prodej jeho dluhopisů, že je to takový trošičku, vzdušný zámek, že si úplně nemyslím, že má takové obrovské úspěchy, ale majitel se rozhodl, jak se rozhodl. Já mohu pouze říct si svůj názor, za majitele nerozhoduju, a já jsem si udělal názor naprosto jednoznačný. Výsledek vám nezdělím, protože je to součástí obchodního tajemství. Já vám děkuji za pozornost a přeji vám pěkný den.